Díky podpoře Jihomoravského kraje investovali v Josefově do vybudování klimatizace v místním kulturním domě. O podrobnostech investice a samozřejmě také o dalších aktuálních projektech se dozvíte více v naší reportáži. Od druhé poloviny června slouží v místním kulturním domě nová klimatizace. Její samotná instalace trvala pouhé 2 dny, protože se jedná o 2 vnitřní a 2 vnější jednotky. Ta akce se jmenuje Klimatizace kulturní dům Josefov a Jihomoravský kraj nám na tuto akci přispěl velmi významným způsobem, kdy nám dal téměř 80% z celkové akce, dal nám 150 tisíc. Celkově ta investice vyšla 188 801 koruna. A jsme tomu velmi rádi, protože těch akcí společenských na kulturáku tady u nás v Josefově, jak jistě víte, tak je poměrně dost a v těch letních měsících tady bývají neskutečné pařáky a tím jsme tady vlastně zvýšili komfort těm lidem, těm uživatelům a samozřejmě i ze zdravotních důvodů, protože tím došlo k dobré filtraci vzduchu. Další z větších projektů, do kterého letošní rok v Josefově investovali, byla výměna povrchu na výletišti pod Zeleným. Celková výše rozpočtu činila 384 tisíc korun. Proběhla tady výměna asfaltového povrchu, odfrezování starého asfaltového povrchu a položení nového asfaltového povrchu a s tím taky související komunikace. Přidali jsme tady dešťový kanál, aby to pobíralo vodu, takže bylo to velmi náročné. Realizovala to firma Světelský, která se specializuje na tady tyto povrchy, a takže i pro ně to bylo velmi náročné v tom smyslu, aby to překlopili a všechno to tak dokonale odvodnili, protože tady stála voda, byly tady už výtluky a bylo to tady proježděné. Takže myslím si, že se to podařilo a na ty hory to bylo vidět, že někam se tancovalo dobře a vodu to odvádělo do těch kanalizačních pustí, takže myslím si, že to je velmi zdařilá akce. Velké nerovnosti povrchu, který pocházel z 80. let, způsobovaly stání vody a špatně se na něm tančilo. A to bylo hlavním důvodem, proč se vedení obce k výměně rozhodlo. Vždycky je potřeba ten kabát buď přešít, nebo koupit nový, takže my jsme se rozhodli, že tady ten asfaltový povrch vyměníme a jsme přesvědčeni, že právě na tady toho rodové veselení je ten asfalt ideální, protože zajedno to používáme i po většinu roku jako částečně jako parkoviště pro společenské akce tady na kulturním domě. Ale na tom asfaltě, když se to posype lněným semínkem, tak vlastně se to podmázne v uvozovkách, jakoby, takže se ty boty kloužou. Věřím, že těm krojovaným se na tom tančí líp než na dlažbě nebo na nějakém gletovaném betonu. Jako samozřejmě je to otázkou, každý si ty povrchy volí sám, ale my jsme tady zvyklí na ten asfalt. Další využití tady tohoto výletiště pod Zeleným, samozřejmě už nebývají takové tuhé zimy, ale v minulosti a počítáme s tím i do budoucnosti, kdyby nějaká tuší zima přišla, tak tady tohoto prostranství využíváme jako kluziště, takže vlastně tady se dávají z dřevotřísek mantinely, postříká se to vodou a máme tady pro děcka kluziště, což vlastně bývá bezpečné, protože tam bývá maximálně 2 cm vody a z těchto důvodů je ten asfaltový povrch únosnější, než kdyby tam byl beton. V rámci drobnějších oprav infrastruktur nechalo vedení obce spravit část komunikace za kulturním domem u dětského hřiště. Cesta zároveň slouží jako přístup do zázemí a skladu místní hospody. Vyspádovalo se to, pan hospodský znám plánuje udělat kanalizaci, tak aby to vodu odvádělo, aby to vypadalo dobře, bylo to bezpečné, protože tady bylo z 80. let taktéž udělaná panelová komunikace, zalitá částečně asfaltem, takže už to nebylo bezpečné, takže vlastně jsme se společností Světelský dohodli, udělali jsme objednávku a udělali jsme tady tuto drobnou úpravu a potom ještě vlastně jsme spravili křížení komunikace ulice Dolní a u Rybníku, kde bývají závody Plkač Trophy Cup, takže, což je poměrně frekventovaná místní komunikace, takže tam se spravila křižovatka. Na závěr nás starosta Josefova seznámil s budoucími investičními plány obce. Ještě plánujeme tady u výletiště pod Zeleným opravit parkoviště, je to vlastně nachystáno, nedělali jsme to z asfaltu. Původně jsme plánovali, že by se to v rámci oprav toho výletiště udělalo z asfaltu, ale pak jsme uvážili, že pěknější a únosnější to bude, když se tam dá dlažba, bude to vypadat samozřejmě i lépe. Chceme také ještě vyměnit vitríny u obchodu a
A předpokládám, že když to dobře dopadne, v loňském roce jsme museli jednu z našich dominant lípu před kostelem pokácet z důvodu velkého porybu větru, která mu polámala hlavní větve, takže ta lípa musela v havarijním stavu dojít k odstranění. No a na podzim v listopadu nebo v říjnu v listopadu bychom tam chtěli vysázet novou vzrostlou lípu, tak aby jsme si ještě i my, co jsme dříve narození, pamatovali, že tam ta lípa byla, protože kdyby se tam vysadila malá lípka, 1,50 m, 1,80 m, tak by si pamatovali až naše děti, anebo děti našich dětí, takže aby si pamatovali i starší, že tam ta lípa byla.